Představujeme nový automatický skládací stroj společnosti Gera pro velkoformátové plány. Tento stroj je schopen skládat vaše vytištěné projekty na arch formátu A0 až A4. Stroj kombinuje řezačku užitečnou pro řezání kopií, pokud jejich rozměry neodpovídají šířce role papíru, a plně elektrický skládací stroj. Zarovnejte kopii s vodítky řezačky a během okamžiku bude kopie rozřezána a připravena ke složení. Boční profil řezačky byl navržen tak, aby usnadnil řezání velmi dlouhých kopií. Řezák je vybaven vodítky pro boční pohyb a snadný přístup ke složce. Všimněte si klikového systému pro zvedání a spouštění řezačky a stolu pro podávání kopie. K dispozici jsou tři skládací programy. Operátor může upravit velikost prvního skládání od 140 do 420 mmK, změnit velikost vyčnívající hrany až na 50 mmK. Poslední úprava se týká velikosti druhého příčného záhybu, který snižuje výšku obalu z 270 mm na 305 mm. Dalším znakem je kvalita záhybu v rozmezí desetin milimetru, což umožňuje dobře vyrovnané, lisované a přesné záhyby. Díky našim dlouholetým zkušenostem můžeme nyní nabídnout bezúdržbový skládací stroj. Tyto vlastnosti jsou spojeny s přesnou mechanikou a špičkovými komponenty, kterými se vždy vyznačovaly všechny skládací stroje Gera. Společnost Gera navrhuje, vyrábí, prodává a servisuje stroje po celém světě. Již více než 55 let. Premiové funkce, jako je možnost skládání velmi dlouhých listů, užitečné pro výrobní podniky, strojírenství, telefonii, energetiku a dopravu. Stroj skládá s nastavitelnou rychlostí, která usnadňuje vkládání kopií i méně zkušené obsluze. Existuje mnoho dalších jedinečných vlastností našich skládacích strojů. Vyplňte formulář v dolní části stránky a napište si o informace a ceny. Zakoupením výrobků Gera si můžete být jisti doživotní asistencí a náhradními díly. Nezapomeňte, že naše stroje jsou dodávány kompletně smontované a nevyžadují přítomnost technika na místě. A vždy budete mít k dispozici kvalifikovanou pomoc ve svém jazyce. Podívejte se na naše nové webové stránky a YouTube.